земля горела, сегодня моя земля горела. Při poslechu podcastu Moderní divadlo, který se věnuje aktuálním uměleckým i společenským tématům, vás vítá Lenka Dombrovská. Dnešní první díl bude o současné běloruské poezii. Zazní 6 básní a také si položíme otázky. Jakou roli má umění v nesvobodné společnosti? Je umění pro své tvůrce nebezpečné? A především, zda se dá umění změnit svět? Revoluční verše, které v pořadu zazní, vybral a přiložil básník Max Ščur, který žije v České republice přes 20 let. Na otázku, proč se těmto překladům věnuje, odpověděl. Jsem celkem bezradný z běloruských událostí. Až na výjimku asi 2 básní, na ně nedokážu trefně reagovat. A tak aspoň překládám básně těch, kteří mají co říct. Na úvod však přinášíme onu výjimku. Angažovanou báseň Maxe Ščura. Max Ščur. Den neohrabaně přelézá ohradu ze špičatých věží, aby požádal o azyl v lepších krajích. Mezitím na dalekém východě dceru kamaráda básníka drží v cele již 4. dnem, protože ho neposlechla. Vůbec už nechce poslouchat ani vlastního otce, ani otce vlasti. A to je v našich končinách tradičně trestné. Jak jinak? Vždyť, co si počnou všichni ti nešťastní králové lírové, když jejich dcery pošlou do prdele? Koho budou mlátit pendreky a svazky zákonů, nutit k obyčejnému ženskému štěstí? Patriarchát je v krizi na obou březích oceánu. Král je nahý a všichni vidí, že to není královna. Neboj, holčičko, vydrž. Vždyť už jsou na vymření. Další verše, které v podání herců Niny Horákové a Hanuše Bora zazní, byly publikovány v běloruštině, ruštině i angličtině v listopadu loňského roku na kulturním webu Virbaj. Ten vznikl na konci ledna 2020, aby pomohl propagovat běloruskou kulturu v Evropě. Max Ščur o tomto internetovém projektu řekl. V současnosti protestní umění to je v Bělorusku nový jev, který nabyl naprosto neuvěřitelných rozměrů od minulého roku. A týká se to naprosto všech sfér umění. Divadla, hudby ve všech žánrech a samozřejmě také literatury. Najednou se v lidu našlo se obrovské množství tvůrčích lidí a obrovské množství tvůrčí energie, která právě se takhle jako umělecky projevuje. A netýká se to jenom, že jo, prostě nějakých nahrávek nebo písniček, inscenací, vystoupení uličních, jo, nebo plakátů především, to je v první řadě jakoby to vizuální grafické umění, ale také natáčí si dokumenty, že jo, a tak dále. Prostě neuvěřitelné množství tvůrčí aktivity se odehrává během posledních, já nevím, půl roku. A literatura je přirozeně součástí tady toho a v současné době, internetové době, jak je literatura demokratizována už od začátku, že vlastně lidi mají přístup k publikaci svých textů díky sociálním sítím v první řadě. Není to, jak to bývalo dřív, že za básníka byl považovaný ten, kdo vydal sbírku, že jo, knihu. A dneska už to tomu tak naštěstí není. A to znamená, že právě přichází ke slovu nejrůznější internetové zdroje, nejenom sociální sítě, ale také webové časopisy literární. Jedním z nich je právě ten Virbaj. On vlastně založili právě mladí autory a autorky, tak já nevím, po generaci možná mladší než já, to je taková nová vlna, je jim něco 20+, opravdu to jsou mladí lidé. A jako na to, jak jsou mladí, tak prostě opravdu mají obrovský rozhled a jakoby vědí, co chtějí přesně. Jo?
Tenhle ten projekt je naprosto skvělý, vznikl tak zhruba před rokem. Oni se dali tu práci, že z obrovského množství těch básní, které se dennodenně publikují v sociálních sítích už v průběhu, že v posledních půl roku, tak udělali takový jakoby předvýběr. A samozřejmě jakoby dali spíš na ti osvědčené jména v první řadě. Nicméně objevilo se taky několik jmén, které předtím, aspoň teda pro mě, se moc jakoby nevyskytovaly, jako nebyly moc známé, ale neznamená to, že jsou těch básně prostě, že jsou o něco horší než ty básně těch jako osvědčených autorů, jako je Strocev, Svetašova nebo Kudásavova a tak. Básně, které jsme vybrali pro náš pořad, jsou různorodé a revoluční témata zde zaznívají metaforicky i explicitně. O výběru více prozradil Max Šťur. Strašně rád, jako a s potěšením sleduju, jak prostě ten lid projevuje ten svůj talent, jak je to opravdu, jak je to v podstatě skvělé. Právě proto máme v tom výběru zastoupeny, jak básníky známe, tak začínající. A o to je to zajímavější, jo, že tam je opravdu, jelikož ti události zasahují celou společnost, tím pádem jsou zastoupeny také autory naprosto různých skupin, že jo, věkových kategorií, a dokonce směrů, stylistických a tak dále. Je to zajímavé to, co se odehrává momentálně v Bělorusku i po ty umělecké a literární stránce. A nyní si poslechněte básně z webu Virbaj, které konkrétně reagují na politickou situaci v Bělorusku po sfalšovaných srpnových volbách, když se opět stal prezidentem Aleksandr Lukašenko, takzvaný poslední diktátor v Evropě, který je v čele Běloruska od roku 1994. Texty Nasti Kudasavové a Tatiany Svitašovové jsou věnovány památce mladého aktivisty Ramana Bandarenky, který byl v Minsku zmácený maskovanými muži a na následky zranění v listopadu loňského roku zemřel. Nasta Kudasavová. Matčin hlas. Památce Ramana Bandarenky. Venku šílí lidské moře. Já mu však nevěřím. Neúměrně těžkému slovu úmrtí na vzdory zatáhnu raději záclony. Uvařím večeři. Zde víno, panenka, tymián, bazalka, brambory. Venku přes náměstí burácí výkřiků změť. Neúnosné slovo hrdina na vlajkách mají. Co je mi potom všem? Za chvíli syn bude zpět. Sedne si ke stolu a spolu se mnou se nají. Kdyby však nepřišel, zvednu se, půjdu za Bohem ven. Řeknu mu, ty jenž si udělal louč z našich srdcí. Hrdinu si nech. Vrať mi živého syna jen. Vrať mi ho obyčejného, slyšíš? Víc nechci. Pavel Kapanský, Falzifikace. Schovat smrt, zamést stopy. Stejně jako podzimní listí přikrývá ještě teplé tělo srpnového léta. A pak sníh se snaží obarvit na bílo černé záměry falzifikátorů. Nakonec jen bláto, nemocná bažina pod šedivým mechem. Ale jak rychle ve skutečnosti roztávají falzifikace. A jak nepozorovaně stoupá hladina čisté vody. Tatiana Svetašovová. Kdože to jde? Jdu ven! Nenávist. Nenávist, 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 ne. Nechá spát zemi, uštkla je jeho smrt.
Každá nová generace je nová krvavá vrstva. Teď je řada na nás. Zaléváme ji, ať je čerstva. Nenávist, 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 ne. Raman nevýjde ven. Nevýjde, nehodí míč. Hromady květin leží kořenů zbavené, lidé rostou ze svých kořenů neby vstříc, černá bělma civí ze tmy, temný čas, temný, temný, temný. Pane Bože, ať jen to skončí tím, že smeteme, že skrze ně prorostem, Bože, ať skončí ten úděsný sen. Pojď ven, pojď ven. Pojď ven. Jdu ven. Na to, zda jsou dnes umělci v Bělorusku sankciováni, jsem se opět zeptala Maxe Šťura. Jak jsem říkal, ty protestní tvorby je takové obrovské množství, že vlastně režim nestačí nejenom, že nějak reagovat nebo cenzurovat nějak účinně tyhle projevy, ale jako nestačí se s nima seznámit ani. Oni jako mají úplně jiné starosti teďka. A samozřejmě naopak, lidi to strašně vítají a opravdu jakoby lidově řečeno jako žerou všichni tyhle projevy umělecké, protože opravdu ten obrovský význam toho umění, na který jste se ptala v těchto časech, je právě v tom, že poskytuje inspiraci. Jo. To znamená, že v podstatě dává jakousi iluzi, jakoby zveličuje nějakou naději, která v tom člověku dřímá a dává jí prostě nějakou prostě nadčasovou dimenzi. To znamená, pomáhá mu prostě jakoby opravdu uvěřit v to, že ta změna přijde. Bohužel ten režim je natolik, jakoby řekněme, nevzdělaný, jakoby nekulturní, že to je pod jeho jako rozlišovací schopnost. Ale samozřejmě všude, kde může, tak bojuje s těma, řekněme, většíma projevama umělecké, jako protestní tvorby. V první řadě teda s grafickýma. To znamená, že jak kdykoliv vidí nějaký plakát nebo nějaký graffiti nebo něco uliční umění takzvané, tak samozřejmě s tím bojuje, s tou symbolikou. Samozřejmě bojuje s většíma jakoby koncertama, vystoupeněma a těmi věcmi, které se taky hrávají v Minsku jako v ulicích. To se týká především že jo, nějakých divadelních souborů, sborů hudebních, vědeckých a nějakých kapel. Pokud jde o literaturu, udělali to, že vlastně zakázali noviny Nový čas, který opoziční, který měli jako literární přílohu. Ale to je asi tak všechno. A protože samozřejmě, jak říkám, v internetu prostě to nestačí sledovat a to se šíří dneska už hlavně internetem, zaplať pan Bůh. Tyhle s tím myslím jako literární projevy, jak profesionálu, tak amatéru, mají obrovský dosah. Pravda je, že lidi, kteří jsou moc na očích, to znamená, že kteří nejenom něco píšou, ale také se nějak veřejně vyjadřují k tomu, co se děje, tak můžou být stíhány a někteří jsou přímo na ráně, jako například básnířka Hanna Siverincová. Ale zatím se ještě jakoby nic nestalo vyloženě z důvodu toho, že někdo něco napsal. Například asi jeden z nejznámějších literátů a dramatik Andrej Kurejček, on jakoby napsal divadelní hru, on přímo prostě se účastnil v srpnu ty volební kampaně ve štábu Cichanouské a zatím dobrý. Jo. Takže nějak se ho to jakoby nedotklo.
ale zase jiní lidi, kteří prostě jenom se účastnili protestu jako prostě řadoví lidi z ulice, tak dostali se naopak jako do vězení, ale to se stalo víceméně náhodou. A například Dmitry Strocev a Hanna Komar, a oni si tak vyfasovali každý 15 dnů ve vězení, ale pochybuju, že ti, co je zatýkali nebo ti, co je odsoudili, jakoby vůbec tušili prostě, že to jsou literáti a něco věděli o jejich tvorbě. Naopak právě tím, že zatkli literáty, tak jako spustili takovou tu vlnu solidarity, která pak ještě se přidala k tomu, řekněme, pobouření jakoby mezi jakoby intelektuály, mezi kulturníma lidma v sousedních zemích, jako ve světě obecně, pobouření tím, co se vlastně děje v tom Bělorusku. Vybrané básně ukazují škálu motivů, formálních prostředků i stylů, které v moderní revoluční poezii lze nalézt. Georgij Bartoš například ve své básni v proze vypráví příběh historické bílo-červeno-bílé vlajky, jednoho ze symbolů revoluce. Georgij Bartoš. Bílá, červená a bílá vlaječka v dopravním minibusu, kterým jezdím do práce a z práce. Někdy zarytě ční hned za předním sklem, někdy leží na palubní desce, ale řidič ji nikdy neschovává. Je to Anatolij, Valerij, Viktor nebo Sergej, nemůžu si jeho jméno zapamatovat. Mám s tím celoživotní problém. Třeba jméno knížete z Herciky, který začátkem 13. století válčil s křižáky, jsem se každý podzim musel učit nazpaměť znova. A tehdy mi to přišlo jako fakt důležitá věc. Dneska vlaječka stála v pozoru. Dneska každý vyjadřoval smutek, jak nejlépe uměl. A řidič Anatolij, Valerij, Viktor nebo Sergej touto vlaječkou vykřikl všechno, co nedokážu vyslovit. Protože jsem po celý život hromadil slova pro úplně jiné případy, abych někoho rozesmával, utěšoval, sváděl, abych prorokoval. Nenapadlo mě, že jednou budu hledat slova pro nenávist a přísahu. Jelikož nechci působit nemístně nebo strojeně, vždyť celá naše generace se bojí, aby nevyzněla pateticky, říkám mu, když vystupuji, jen díky. Ale chci věřit, že cítí, že chápe, jak je pro mě důležitá ta jeho vybledlá, zaprášená vlaječka. I ta jeho každodenní, bezejmenná neoblomnost. Maxi, zkuste mi odpovědět na poslední a však nejtěžší otázku. Může umění změnit svět? Tak já si dovolím tak jako naivně a možná pošetile se domnívat, že umění ten svět jakoby spolu vytváří. A nejsem si jistý, zda úplně může tak jako nějakým zázrakem, jako nějaká magická hůlka jako měnit společnost. To určitě ne. Nicméně přispívá k vytváření nějakého společenského klimatu. Stejně tak, že jako ten seismograf reaguje na pohyby ve společnosti, obzvlášť takové jakoby hluboké, tektonické, jako jsou ty, které teďka momentálně se odehrávají v Bělorusku. Takže umění samozřejmě nestojí stranou. Jo? A nemusí kvůli tomu být ani angažované nějak zvlášť, respektive programově angažované. Nemusí se tak jakoby deklarovat. Ono nutně je součástí společenského dění. I kdyby ten konkrétní autor prostě si to nemyslel, vyhýbal se tomu, nechtěl, ale stejně přes něj promlouvají jakoby ty dějiny a ta společnost.
Takže v rámci toho umění si myslím, by se nemělo hlavně bránit, aby bylo tímhle s tím lakmusovým papírkem nebo seismografem nebo zrcadlem, jak je libo, tady toho společenského dění a těchto změn. A protože svědectví je velice důležitá věc ve všech dobách, jak v přelomových dobách, tak v dobách jakoby relativně uklidu. A může to být i svědectví o nějakém jedinci. Že jo? To je také součást prostě toho, co se odehrává ve společnosti, jak ostatně vidíme v mnohých těch básních, které tady zazněly. Anna Manankovová. Nedělní večer v Minsku v druhé půlce roku 2020. Nebylo živé duše, jen poslední listí, jen vzduch v hrdlech prázdných alejí. V srdci opuštěného divadla se nehýbalo skoro nic, až na vzpomínky na revizora. Z uličních hrdel vytéká černé mléko stmívání. Řeky černých postav plynou potrubím tříd. Hrozny černých hlav se kutálí k divadlu. Zastávka před parčíkem. Dívají se na zimomřivé větve. Z dálky zazněl černý zvuk, připomínající výbuch šrapnelu. Hlavy sebou z toho zvuku trhly a upadly na zem. Proměnili se v hejnovran. To chvíli posedělo na střeše divadla a odletlo pryč. Město zůstalo stát prázdné do dalšího rána. V pořadu jste slyšeli úryvky z revoluční písně běloruské zpěvačky Kup Dele. Tento protestsong, jehož název lze přeložit jako Nedotýkej se, je věnován obětem běloruských protestů, které stále pokračují. A nyní si píseň poslechněme celou.
Podcast Moderní divadlo vznikl v produkci Městských divadel pražských. Pořad připravila Lenka Dombrovská. Hostem byl Max Šťur. Básně recitovali Něna Horáková a Hanuš Bor. Střih Jan Motal. Produkce Martina Steklá a Aneta Nádvorníková.